Vítáme vás u posledního 30. preview této sezóny, které věnujeme sobotní ligové derniéře proti Bohemce. Sparta si před týdnem v Českých Budějovicích zajistila druhé místo. Jestli si ale myslíte, že proti Bohemce už vůbec o nic nepůjde, pletete se. Ještě o jednu trofej totiž Sparta hraje. David Lafata totiž v dosavadním průběhu ligy nastříjel celkem 19 branek, stejně jako Milan Škoda ze Slávie. O tom, kdo se stane králem střelců, tak rozhodne právě poslední kolo. V první řadě musíme s Bohemkou vyhrát, nebo musíme dělat všechno pro to, aby jsme vyhráli, aby jsme tu sezonu zakončili vítězstvím. Samozřejmě, že už jsem se dostal takhle daleko, tak by byla asi škoda se o to nepokusit, o tu korunu, tak uvidím, no. Budu se snažit nějaký gol dát, uvidíme, na co to bude stačit. Stylem všechno na Lafatu, ale Sparta proti Bohemce nejspíš hrát nebude. Já si nemyslím, že je třeba něco měnit, že bychom měli hrát víc na Lafatu nebo míň. Já si myslím, že to vyplyne ze hry a Lafy David je gólový hráč a umí si to najít. A samozřejmě spoustu věcí je secvičené, když se to hraje na něj, ale v mnoha případech si David pomohl sám a ty branky vstřelil, prosadil se, takže nějaký zásadní změny a příprava na Bohemku vůči Davidovi nebudou. To by zase jakoby nechtěl, aby to všechno Lafatu, protože my potřebujeme hlavně vyhrát a jo, kdyby náhodou pak už ten výsledek byl, tak by to bylo hezký, kdyby tam někdo něco připravil, ale v první řadě musíme vyhrát. Zda David Lafata korunu pro krále střelců získá nebo nikoliv, to nevíme. S jistotou ale můžeme říct, že utkání proti Bohemce bude tím posledním v sezóně 2014-2015 a Spartané se v něm budou chtít rozloučit se svými příznivci, kteří je celou dobu neúnavně podporovali. Já bych si přál, aby přišlo co nejvíc lidí a aby se nám ten zápas povedl, aby jsme jim mohli aspoň tím posledním vítězstvím za tu sezonu poděkovat a důstojně se s nimi rozloučit. Tak samozřejmě přijdou nás podpořit a budeme, jak říkám, budeme se jim chtít oddičit za celou sezonu, kdy byli skvělí a jak výkon, tak i střelený branky bychom jim chtěli darovat.